namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu. A teď vám rád představím novinku pro letošní rok 2014, a to kamna od společnosti Romotop, typ Stromboli N. Proč to N-ko? N-ko je vlastně novější typ. Oproti klasickým strombolům mají tyto kamna externí přívod vzduchu a i designově trošičku šly jiným směrem, kde můžeme vidět například u předního skla zatmavení po stranách, velice pěkně udělaný. Tyto kamna mají 6 kW, jako palivo používáme dřevo, dřevěné brikety, nikdy ne uhlí. Kámen, pískovec nebo keramika je velmi praktická, hlavně z důvodu akumulace. Kamna i po dohoření paliva vám vydrží 4 až 6 hodin ještě sálat teplo. Kamna Stromboli můžete libovolně otáčet na obě dvě strany. Záleží na tom, kde zrovna jste, aby na vás oheň šel napřímo. Při otáčení kamen nesmíme zapomenout na trubku. Trubka se otáčet nikdy nesmí. Proto kamna Stromboli mají otáčecí prstenec, kde libovolně nevadí, že vlastně otáčíme celými kameny, libovolně se otáčí jenom ten prstenec. Přívod externího vzduchu je v zadní části kamen, kde přivedeme pouze trubku. V dolní části kamen otevřeme pouze na klik. Máme přívod vzduchu primární a sekundární. To znamená jak dvojité spalování, tak i oplach skla. Dvojitý oplach skla, tudíž sklo je vždy čiré, pokud samozřejmě používáme suché dřevo. V horní části máme veliký popelník, kam se vejde docela dost popele, takže nemusíme vynášet každý den popel. Zde máme otevírání samotných dvířek, velice, velice prakticky se otvírají, jednoduše. A zde vidíme spalovací komoru, která je z části vyšamotovaná, spodní část je ocelový plech. Firma Romotop tento korpus řady Stromboli vlastně vymyslela. Ostatní výrobci je různě napodobují. Řekl bych, že vývoj Romotopu je jednoznačně jednička na trhu, a musím říct, že tyhle ty exkluzivní kamna se hodí prakticky kdekoliv. S šedivým kamenem je můžete dát do nějaké chaty, chalupy, s pískovcem do nějakého novějšího domu nebo bytu. Prostě zkrátka všude tam, kde chcete trošku ušetřit a chcete mít krásné, designové, ale funkční kamna. Naše firma vám nejenže kamna prodá a přiveze přímo k vám, ale jsme schopni vám zajistit jak výrobu komínových systémů, tak i následné napojení na topné systémy. A to vše levně a dobře, díky našim partnerům, které máme po celé České republice. Neváhejte nás kontaktovat, rádi vám vybereme kamna, který budou vhodný na vaše účely a do prostoru, který vy zrovna máte. Samozřejmě důležité je vždycky výběr už dopředu kamen, kde spočítáme tepelné ztráty a tím předejdeme případným reklamacím, že kamna netopí, nebo že moc topí, nebo že dechtují a tak dále. Volejte, mailujte, rádi vám poradíme. Rozumíme tomu. Namir.cz. Profesionální nářadí pro vaši zahradu.